děkuju, že jste přijal pozvání. Já moc děkuju za pozvání. No. Já jsem plachý introvert, opatrně. Chci na začátek říct dvě věci. Za prvé, že jsem se od pořadatelů dozvěděl, že tady vstupné stál 80 korun. Já bych teda za sebe určitě 80 korun nedal teda. A za druhé, že Jonáš, který tady prodává knížky, pokud už se to teďka nahrává na YouTube, tak Jonáš chce vzkázat tady všem, že nejlepší písnička z nového alba YouTube je Raised by Wolves. Tak to tady takhle říkám. Pojďme na to. Nejprve, já se tady musím na to podívat. Nejprve dva takové úvodní slajdy a pak se podíváme malinko na biologii. Trošičku uvidíme tam dvě takové myšlenky, které právě zazněly v tom Valašském Meziříčí, ale které mě přijdou jako neobyčejně zajímavé filozoficky, v závorce teologicky, bez ohledu na to, jestli jsme nebo nejsme věřící, chodíme, nechodíme do kostela, nebo bez ohledu na naše náboženské nebo jiné kontexty. Potom se už podíváme na ty takové ty čtyři klasické vztahy věda a víra, potom to teda půjde do nějakého drtivého finále. Především to, že sázky jsou příliš vysoké, že i když člověk třeba v naší republice, ale třeba i za oceánem sleduje ty debaty na téma věda a víra, tak je to plné jakéhosi zvláštního vzteku, takové jakési zvláštní agresivity, kde opravdu jako cílem je toho oponenta nějak prostě převálcovat, nějak ho zesměšit z obou stran. Tady si ani jedna z těch stran jako nemá co vyčítat a řekněme, že na jedné straně je to živeno skupinou křesťanů, zejména z jižních států USA, zejména protestantské provenience a zejména těch, kteří vyznávají nějakou formu kreacionismu. A na straně druhé je to živeno biology stylu Richard Dawkins, Daniel Dennett a mnozí další, kteří zase jdou na úplně opačný extrém a nechybí teda navzájemné posměšky, napadání a podobně. Velmi bych chtěl doporučit už teď na úvod, a ještě budu o nich mluvit, velmi a velmi inteligentní ateisty. Jeden je skvělý filozof Thomas Nagel a druhý je neurofyziolog, ale taky filozof Raymond Tellis, kteří se oba velmi hrdě hlásí ke svému ateismu, ale zároveň dosti razantním způsobem odmítají takový ten jako hrubý redukcionismus Dawkinse a dalších. Takže myslím si, že tady tyhle minimálně, tady tyhle dva myslitele stojí za to číst bez ohledu na zase na naše kontexty. Takže dneska se v těch úvodních myšlenkách budeme hodně bavit o Stephenu J. Gouldovi a tady tomu Simon Corvey Morrisovi. Morris tady právě říká totéž, co jsem právě řekl, že je, opravdu ty sázky jsou příliš vysoké a že někdy ta jedna strana chce tu druhou nějak prostě zesměšnit, zhodit a je to plné jakési zvláštní agresivity, vzteku, zloby či podobně. A myslím si, že bez ohledu na to, jestli jsme nebo nejsme věřící, nebo bez ohledu na to, jaké máme nějaké ty náboženské pozadní kontexty či kořeny, tak možná stojí za to těch následujících 60 minut prostě tady tyhle věci shodit ze stolu a podívat si na přírodu prostě jenom na to, jaká je a uvidíme, kam nás to dovede. Tak jo, v tom Valašském Meziříčí jsem mluvil na téma, jak vypadají mimozemšťané, což je takové dost jako odvážné téma, ale chtěl bych z té přednášky vytáhnout pár slajdů. Všechny tady tyhle myšlenky, které nyní zazní, nabízím a nevnucuji. Nikdo moc neví, jak to ve skutečnosti jest, ale myslím si, že jak Stephen Jay Gould, tak Simon Corvey Morris určitě může říct jako dosti zajímavý příspěvek k tomu, co se odehrává na této planetě. A pokud mají pravdu oba, nebo pokud mají pravdu jeden z nich, tak by to bylo teda filozoficky teda neobyčejně zajímavé. Pojďme se podívat na to, co říká Stephen Jay Gould. Těžká váha evoluční biologie, umřel na rakovinu pankrátu tuším 2003. Skvělý člověk, velký psavec. A Gould se proslavil tím, že v roce 1989 vydal knížku, která se jmenuje Wonderful Life. Tato knížka na neštěstí nebyla nikdy přeložena do češtiny, přesto je to pravděpodobně asi nejlepší věc, kterou Gould napsal. A já se pokusím velmi a velmi stručně sdělit obsah tého knížky. Gould je paleontolog a velkou práci si dal s tím, že začal interpretovat, respektive reinterpretovat naleziště z takzvané burgeské břidlice, Burgess Shale v Britské Kolumbii. Ty nálezy už tam byly velmi známé, konec 19. století, začátek 20. Ale Gould se nad tím znovu zamyslel a znovu zkoušel přemýšlet o tom, co se tam vlastně našlo. Jsme v raném Kambriu. Kambrium jako období prvohor, středoškoláci by nám tady v první řadě řekli, začíná před 543
miliony let, začíná období prvohor. A to rané kambrium, řekněme někde, střelme kolem 520 milionů let tomu nazad, a bylo tady tedy velké moře, a v tom domu Burgské břežnice máme neobyčejnou spoustu zajímavých zvířátek, které nám skameněly. A ty zvířátka jsou opravdu jako nesmírně zajímavá. Když se podíváme ještě na ten minulý obrázek, tak jsme tam viděli Guldův názor, že asi 15 až 20 druhů prostě nemůže být přiřazeno vůbec nikam. Ty pozdější zase další reinterpretace tady tohle zpochybnili, ale o to nejde, jestli je 15 nebo 20 nebo 10 nebo podobně. Nám dal tu hlavní myšlenku. A Guld taky přichází na tom, že 20 až 30 artropod nemůže být přiřazeno žádné známé skupině. Naši středoškoláci v dám jistě řekli, že artropoda jsou členovci český, kteří se dělí na čtyři velké skupiny. No. Dáte to nikdo? Tak to potom dáme jako bonusovou otázku na závěr, jo? Tak, pro nás je zajímavý to, že tady se díváme na zvířátka, které jsou opravdu jako nesmírně zajímavé. Jo? Tady ta opabínia, to je tvoreček, ze kterého trochu přechází zrak, protože má tady pět očí na hlavě, což je docela zajímavý. Tady má místo nosu cosi jako trubku od vysavače a je to zakončeno čímsi jako kombinované kleště. Tím si mě vyzobávala prostě ze dna nějaké kousičky potravy či co. No, toto je dneska je to interpretované jako polychet, rod Vivaxia, trochu to vypadá jako ta Asterixova přilba. Toto je zvířátko, které se jmenuje Hallucigenia, protože jako nikdo neví, co to bylo zač. Nevíme, jestli ho malujeme správně nebo hlavou dolů. Jedna z těch interpretací říká, že tady tyhle komínky, že to mohla být ústa. Prostě naprosto neuvěřitelný nápady přírody. A ta základní Guldova myšlenka, tak prosím pozor, byla, že v přírodě v průběhu času stoupá diverzita, ale klesá disparita. A co to znamená česky? Guld říká, že tady na začátku vlastně prvohor příroda zkoušela neuvěřitelné množství různých architektur, neuvěřitelné množství různých nápadů, jak by mohl vypadat živý tvor. A zkusme si to někdy udělat jako třeba před usnutím nebo nějaký myšlenkový experiment. Zkuste si vymyslet zvíře. Nějaký zvíře, ale tak, aby to nevypadalo jako normální zvíře. Nějaký nový nápad. A bylo tady poměrně málo druhů. Zatímco dneska je to tak, že máme už poměrně málo těch architektur, ale máme obrovské množství druhů. Když si uvědomíte, jak vypadá třeba nějaký hmyz, máme tady první skupinu artropod, hexapoda, šestinozí, tak je to hlava, hruď a zadeček, pak to má tři páry nohou, dva páry křídel. A dělejte si s tím, co chcete. Jo? Posíte křídla barvou motýl. Nechte je blanitá a neskládaná, odnáta vášky. Udělejte je blanitá, neskládaná, ale trochu jiná, jepice. Udělejte první pár tuhý a opravdu pevný a druhý pár blanitý, brouci. Ne, první pár udělejte kožovitý, ploštice. Z druhého páru udělejte haltery, takzvané dvoukřídlí, diptera. Ne, z prvního páru udělejte haltery, uvidíme, řasnokřídlí ještě a tak dále. Jo? Takže můžeme si s tím tělem prostě hrát, natahovat, stahovat, křídla můžeme různým způsobem měnit, ale pořád tam bude ten švýcarský armádní nůž, hlava, hud, zadeček, tři páry končetin, dva páry křídel a hotovo. Takže velké množství druhů, ale poměrně malé množství architektur. Jo? Tady se díváme tady na tady tu zoologickou zahradu Burgeské Břidlice. No. Základní Guldova myšlenka je, že kdybychom teď měli stroj času a jeli zpátky do oceánu v Burgess Shale, nejsme principiálně schopni předpovědět, která skupina těch zvířátek přežije a která to nedá, která nepřežije. No. Dneska samozřejmě máme obrovskou spoustu různých nápadů, proč třeba museli přežít artropoda, proč museli přežít mětíši, byl tady i zvířátko, které se jmenuje Pikája, jakýsi asi prazáklad obratlovců. Dneska můžeme mít spoustu různých vynikajících hypotéz, proč tihle přežili a tihle přežít nemohli, jenomže podle Gulda je to vaticinium ex eventu, proroctví do minulosti, a kdybychom byli v té době, tak Guld říká, z principiálních důvodů bychom nebyli schopni říct, kdo přežije a kdo ne, prostě protože těch náhodných, těch proměnných tady bylo až příliš mnoho. Těch náhodných tady bylo prostě příliš mnoho. No? Takže ta Guldova základní myšlenka je přehrání pásky. Replay the tape. No? Zkusme zastavit život na Zemi 20. září 2014.
přehrajeme zpátky na třeba na velký třesk nebo na vnitř planety Země a pustit to znovu. Život třeba nevznikne vůbec. Jo? Nebo vzniknou jenom prokaryota a ty tady vesele budou ještě fungovat dalších 5 miliard let, než teda Slunce se zvětší natolik, že spálí Zemi. No, byly tady prokaryota a po, střelme to, plus minus 2 miliardách let existence prokaryot, tady najednou prostě vznikla eukaryota. Tím, že jedno prokaryota buď sežralo tu druhou a dopadlo to na remízu, nebo jedno zkusilo parazitovat tu druhou a taky to dopadlo na remízu. Proč ne dřív, ptá se Kurt? Proč ne později? Proč vůbec? No, takových to proč tady máme obrovskou celou řadu. Ti naši předkové začali chodit po té Africe 2 miliony let, chodili po dvou, bipédy je teda hodně, hodně lidský znak, mozky, prosím pěkně, pořád zůstaly na úrovni, řekněme, lidoopů, těch, řekněme, 380-450 kubíků. Najednou po těch 2 milionech let, pác, jdeme na Homo habilis 650 kubíků, pak najednou Homo erectus 900 kubíků. No, Gould se ptá, Krupica, proč až po těch 2 milionech let? Proč ne dřív, proč ne později, proč vůbec? Takže Gould má tu představu přehrání pásky. Zkusme přehrát dějiny této planety 10x nebo 100x a ten strom života, prosím pěkně, vykvete pokaždé do naprosto, ale opravdu naprosto odlišných skupin. To je fascinující. To je fascinující. Zastavme to, přehrajme zpátky a znovu to dejme. A ten strom života bude vypadat ale naprosto odlišně. Koho by v prvohorách napadlo, že se v druhohorách zkamarádí hmyz a rostliny? Možná nějací brouci začali žrát nějaký pěl cikasu, to je jeden z těch prvních jako to, co máme nějak dokladované. A z toho zřejmě vznikly kvetoucí rostliny. Ten květ můžeme opravdu chápat jako přistávací rampu pro hmyzáky. A nastala souběžná evoluce hmyzu a kvetoucích rostlin. To zřejmě v těch prvohorách jako nebylo předpověditelné vůbec, že tady touhle cestou to půjde. Takže ta Gouldova představa je neobyčejně zajímavá v tom smyslu, že prosím pěkně z hmoty této planety může vzniknout nekonečné množství nových organismů. Nekonečné množství nových organismů. Tam to nějak je. Toto je ta opobídia, jsme měli docela dobrá, co se zachovala. A toto je teda obrázek, který až budu mít nějaký vlastní byt jednou, tak si ho pověsím na zeď. Protože tady se podívejte na krásnou křivku toho, jak nám tady stoupá počet druhů na planetě. Jak nám tady stoupá diverzita. Tady ty červené šipky jsou pochopitelně teda ty velká vymírání. Středoškoláci by nám jistě řekli, že máme 5 velkých masových vymírání, 3 byly v prvohorách, podle nich se taky stanoví ty hranice často těch geologických dob, potom bylo velké vymírání v Triasu a tak asi to nejslavnější vymírání, ale určitě největší bylo na přelomu křída terciér, což bylo právě to vymírání, které vybilo dinosaury. David Raub říká, že po každém z těch velkých vymírání ta příroda tak jako 5 až 10 milionů let jako musí rozchodit, ale potom zase je na svých. Vidíte, že tady vlastně ta křivka naprosto přesně pokračuje dál a dál a dál. Jo, tady po té katastrofě znovu přichází regenerace. Filozoficky je nesmírně zajímavý, že po každé té velké katastrofě jdeme jakoby o jednu level víc. Po nějakých těch kapradinách a takovýchhle záležitostech přichází cikasy, jehličnany, po těch trilobitech prostě najednou přichází druhohory věch těch velkých dinosaurů, který známe. Po skončení druhohor meteory dopadá na Jukatánský polostrov a tak dále, najednou přichází věk savců a věk květoucích rostlin a pak ještě věk trav dokonce. Jo? Najednou ta regenerace je vždycky jakoby o něco komplikovanější. Proto jsou filozofové, kteří říkají, že množství krásy v tomto vesmíru každou vteřinou narůstá. No, biolog by řekl možná malinko jinak, že množství komplexnosti narůstá, že opravdu dneska ty zvířátka, ty živáčkové jsou stále a stále komplexnější. Tak, Gould ovšem soudí, že ten proces je naprosto náhodný. Že to, že jsme tady teďka my, že to jednou jako vyevoluovalo člověka, či jak to říct, to je prostě jenom jeden z tisíce nebo z milionů možných scénářů a prostě my jsme tady jakožto obrovská, obrovská náhoda. Jo? Mohlo to být úplně jinak. Mohlo tady být jenom ty prokaryota nebo podobně. Člověk vůbec nemusel vzniknout. Soudí Stephen Jay Gould. No a přichází Simon Conway Morris, který už v roce 1998 vydal knížku, ve které tyhle závěry kritizuje, ale jak uvidíme, tak ne úplně zcela, ale přece jenom jako říká věci, které jsou docela logické a které možná stojí za to si ponechat v hlavě a přemýšlet o nich
a dát si třeba později do souvislostí. To, že existuje, co si čemu říkáme konvergentní evoluce, tak to není určitě pro naše středoškoláky nic nového. Ernst Mayr soudí, že oko vzniklo v dějinách této planety asi 40krát nezávisle na sobě, v závorce výkřičník. Takže je tady asi 9 různých nápadů, jak vidět. Když se podíváme jenom na ty spodní obrázky, to nepoznáme, co je chobotnice, nepoznáme, co je nějaká velryba, nebo co to je. Jo? To prostě nepoznáme. Komorové oko je úplně stejný, na první pohled. Jo? Samozřejmě technické řešení toho daného zadání se můžou lišit. No, některé ryby zaostřují úplně stejně, jako zaostřují naše fotoaparáty, tu čočku posunete dopředu a dozadu, my zaostřujeme akomodací, my tu čočku různě jako měníme tedy ohniskovou vzdálenost a podobně. No, u hlavonožců v celku velmi logicky, nervy jsou zasítnící a prostě tahnou ty impulzy větší potenciály do mozku. U nás dosti nelogicky, ty nervy jdou prostě dopředu, pak se vdají do svazku, prorvou tu sítnici v místě slepé skvrny a potom teda jdou do toho tyneologu v mozku. Takže to jsou ale už jenom technická řešení daného zadání. No, zřejmě tady je v evoluci tak obrovský silný tlak na to, abychom dokázali vnímat záření, nebo aby nám to třeba pomohlo v orientaci, pokud máme blízkost nějakou svítící hvězdu, že to by teda bylo, aby takováhle adaptace nevznikla. Já, protože musím šetřit čas tady téhle přednášky, tak se chci podívat jenom na ty, řekněme, 3 způsoby pohybu, protože mi přijdou takové jako nejsignifikantnější. Dáme se dál. Toto je obrázek, který je dosti slabý, ale zase nám říká velmi důležitou věc. Morris soudí, a to je velmi logicky, že pokud se chcete, prosím pěkně, pohybovat ve vodě aktivně, nakonec nevymyslíte nic jiného než torpédo s ploutvema. Samozřejmě omlouvám se rejnokům a chobotnicím a podobně, jo? Ale v zásadě nevymyslíte nic jiného než ten doutník, který má nějaké ploutve. A je úplně jedno, jestli jste teda pariba, chondrichthyes, žralok, jestli jste nějaká ryba, tady určitě mám taky nějakou rybu, nebo jestli jste plesiosaurus, to je pravděpodobně tady tohle zvířátko, chudinka, tedy plas v úvozovkách, středoškoláci na místě řekli, že plazy neexistují a plaze dneska, nechci vás trápit, teda úplně střílíme na několik jiných skupin. Nevadí. Tak tohle. Jo? Nebo jestli jste savec, může být tady třeba ten delfín, nebo dokonce i ten tučňák nebo ta mořská želva. Jestli tou ploutví hýbáte zprava doleva jako ryba, nebo zhora dolů jako veleryba, to už jsou technická řešení daného zadání. Takže najednou vidíme, že u spousty nepříbuzných skupin, savci, pariby, ryby, ptáci dokonce, želvy, najednou vzniká konvergence, protože z fyzikálních důvodů, pokud se chcete aktivně pohybovat v jakémsi prostředí, tak se zřejmě nedá vymyslet nic jiného. Toto je klasický obrázek z učebnice. My bychom tak jako řekli, že to jsou všechno kaktusy, ale ukazuje se, že úplně ne. Máme tady tu legendu k tomu. Jsou to 3 naprosto nepříbuzné skupiny. Tady ta apocynáce, to je u nás nějaký, to myslím, brčál barvínek, to je šťovité, tuším, je to čeleď. Toto je pryšec, klasika, Cčko, a Ačko je teda klasický kaktus. Že zřejmě s tím, že se pokud žijete v polopouštích, tak asi jako docela inteligentní nápad je, abyste vypadali jako ten akordeon, že když je teda déšť, tak se tak člověk jako nafoukne a potom teda v těch suších obdobích jako pomalučku s tou vodou šetří. Takže opět podobné prostředí vyvolává podobné asociace. Já jsem byl dneska s nějakými přáteli z Národním parku Podyjí, tak jsem tady ten obrázek zařadil, protože jsem si říkal, že se mi třeba podaří chytit pakudlánku, ale nezdařilo se úplně. Na horní hraně Šobesu právě tady ty pakudlánky žijí a to je strašně zajímavý zvíře tady toto. Vypadá úplně stejně jako kudlanka. Kudlanku nábožnou klasiku máme tady. A to jsou ale 2 úplně jiné skupiny zvířat. Toto je Mantodea, to je klasická Mantis religiosa. Řád především tropický, asi 800 druhů. Nejslavnější tady ta kudlanka nábožná. Toto je prosím pěkně Neuroptera. To je úplně jiný řád. Ale protože to žije stejným způsobem života, stejným způsobem života ta lapá kořist, tak by člověk na první pohled řekl, že tohle prostě musí být jako blízce příbuzné druhy a je to chyba lávky. Je to úplně jiný řád a je to konvergentní evoluce. Toto tady ty šelozubí tygři, už s tím nemusíme otravovat. Jedno je vačnatec a jedno je savec.
A člověk, který by jako to viděl na první pohled, tak by řekl, tak to musí být jako velmi příbuzné druhy. Ku podivu se zdá, že to je konvergentní evoluce u dvou naprosto nepříbuzných skupin, protože vznikají takovýhle podivný záležitosti. Tak a to jsem si tady dovolil říct. Řasníci to je taková jako mystická skupina hmyzu, protože parazitují na včelách a určitý jarní den vylítávají, ale ten určitý jarní den musí trefit. Tady se podívám do naší teplici. To jsou ty haltery, které mimo jiné slouží jako měřič rychlosti. Kdyby třeba, což vás jako nechci navádět, vzali vteřinové lepidlo a ten halter takhle přilepili, tak ta teplice potom poletí nápadně pomalu, protože si bude myslet, že ten vzduch jako i tak ohýbá, že tohle. Řasníci mají první pár křídel přeměným haltery. No, technické řešení daného zadání to už je jedno. Prostě. Gould říká velmi přesně, že evoluce je dráteník. Můj oblíbený dinosaurus Charopteryx mirabilis, který zkoušel pro změnu létat pomocí zadních končetin. Proč ne? Proč ne? Proč musíme létat jenom pomocí předních končetin? No? Proč ne? Takže teď se podíváme na druhý způsob pohybu. Měli jsme už pohyb v moři, teď se podíváme pohyb ve vzduchu. No a opět, jako to se učí už ani ne na střední, ale na základní škole, že máme takový čtyři nápady, jak létat. Tak buď je to teda ten hmyz, ovšem tady ty křídla jsou emergence pokožky, tady jsou žádné končetiny. Toto je pravděpodobně ta meganeura, taková ta obrovská kraponská váška, kterou nás trápí učitelé ve škole. Potom teda zkouší lítat teda ti pterosauři, potom lítají ptáci a jako teda poslední běžec, někdy před těmi 55 miliony let na začátku třetího, teda už jako dobře, tak vzlétli na topíři, teda jako aby savci teda měli svoje želízko. Jestli lítáte pomocí předních končetin, pomocí takové zvláštní kůže, pomocí bány mezi prsty, nebo pomocí emergence pokožky, to už jsou technická řešení daného zadání. No, to už není důležitý. Tak měli jsme tady pohyb v moři, měli jsme tady pohyb ve vzduchu, tak co teďka pohyb po souši? Je zvláštní, že evoluce nikdy nevymyslela kola. Uvádí se, že z toho důvodu, že nikdy tady neexistovaly silnice. Že abyste měli kolo, tak prostě potřebujete tu cestu, jo? Což není, to není triviální si to uvědomit, jo? Takže buď se plazíme, nebo používáme nohy. Tady se díváme na, toto je Elephe Longissima, zase z našeho národního parku Podyjí, ale je to stažený z internetu, tady toto, jo? Takže toto je teda skvamáta, tady ten jako, opravdu jako plase vším všudy. Toto je artropoda. Toto by mohla být Aizenia subontana, ale teda netuším, kde jsem se tady vzala, tady ta žížela, takže teda Annelida. A toto prosím pěkně, to je amfibia, to je obojživelník. Obojživelníky dělíme na ty tři velké skupiny, řekněme ty žáby, řekněme ti čolci a řekněme teda ti červoři. A toto je ten červor, toto je prosím pěkně obratlovec. Tady bude mít hlavu, vypadá to jako žížela, ale tady to má kostru. Takže třikrát nezávislá na sobě se přišlo na plazení. No a další slide už můžeme jenom odvykládat. Když se pohybují pomocí nohou, tak je v podstatě jedno, jestli mám ty nohy dvě, jestli je mám čtyři, jako třeba kůň, jestli jich mám šest, jako ten brouk, nebo jestli jsou to nožka. To je jedno. To jsou konkrétní řešení daného zadání. Zřejmě na pohyb na souši se zřejmě nedá vymyslet nic jiného. Jo? Takže Simon Conway Morris říká, mnozí mu vyčítají to, že je velmi pyšný, že to extrapoluje, kam až to jde a kdo ví. Simon Conway Morris totiž dokonce říká, že opravdu až jednou najdeme ty mimozemšťany, kteří budou na nějaké planetě, která bude podobná naší Zemi a bude tam svítící hvězda podobná našemu Slunci, tak Morris předpovídá, že se nás ti mimozemšťané budou ničím dívat, že pokud tam bude suchá Zem, tak pravděpodobně po ní budou chodit. Pokud tam bude nějaká voda, tak pravděpodobně teda budou plavat tak, že budou mít teda ty ploutve a podobně. A pokud tam bude nějaká atmosféra, že na sebe budou nějak pokřikovat, houkat, svištět nebo podobně. A že obecně budou vypadat velmi familiárně. To nabízí, nevnucujte. Samozřejmě jako nikdo neví, jak to bude, třeba nějaký najdeme. Ale určitou logiku by to mělo. No a teďka, proč o tom takhle mluvím v kapitole Víra a věda? Protože Morris přichází s nesmírně zajímavou myšlenkou, kterou opakuji, nabízím a nevnucuji. To kdo ví, jak to je. Říká, že co jestli ta inteligence je také nějakou tou mentální, nebo tou ploutví v tom mentálním moři světa.
Zatím jsme viděli, že pokud nějaká adaptace je užitečná a může vzniknout, tak to by bylo teda, aby nevznikla. Oko 40x na sobě podle Mayera. Torpédovitý tvar ploutve, různý počet nohou, křídla, která nějakým způsobem fungují. Morris říká, no tak to by teda bylo, aby ta inteligence nevznikla. Jo? A to má svůj jako určitou logiku. A Morris tady taky o tom mluví jako velmi opatrně, ale bylo by to teda nesmírně zajímavý si uvědomit, že pokud by měl Morris pravdu, tak v podstatě evoluce hmoty musí dospět k inteligenci. A ten Thomas Nagel, soudce ateista, říká, myslím si, že mysl člověka vůbec není nějaký náhodný produkt, ale že to je prostě logické vyústění evoluce života. Jestli to tak je, Bůh suď. Jo? Ale v každém případě máme tady teda dvě zajímavé myšlenky. Gould říká velmi přesvědčivě, že v hmotě této planety, to znamená tady v tom koberci a tady prostě v těch prvcích Mendelovy tabulky, ze kterých to tady všechno je, je schováno v zásadě nekonečné množství druhů organismů, že ten strom života může kvést jinými a jinými květy. Morris říká, no takhle to úplně není, ta řeka života spíš bude téci určitými údolími než jinými údolími, to jsme viděli, ale na rozdíl od Goulda říká, no ale v konvergentní evoluci přece vidíme, že ono to té inteligenci nakonec jako musí dotéct. Jo? Já nevím, jak to je, já na to nemám odpověď, já jako nejsem majitel konečné pravdy, jo? Tak mě by to zajímalo, jak to je, ale určitě jako filozoficky ta myšlenka, že evoluce života prostě musí nakonec té inteligenci dospět, to by byla teda docela jako zajímavá, docela zajímavá. Jo? A Morris tam potom pouští do různých spekulací, to nechávám potom na vaší vlastní třeba soukromé četbě, říká, no tak kdyby ten asteroid nedopadl na Yucatán a nevybyl by dinosaury, no tak by přišly ledové doby, ty by je zřejmě teda z těch severních a jižních oblastí teda vybyly, soudce možná asi ne úplně dobře mající termoregulaci, kdo by to bylo s termoregulací u dinosaurů. A Morris předpovídá, teďka to jsou fakt jako spekulace, říká, no tak pak by tam určitě už vznikli nějací ti savci, kteří už tam byli v těch druhohorách, kteří by třeba byli skupinoví, nějak by lovili, no a pak by tam teda vznikl reciproční altruismus, agrovíce a pak třeba i ta inteligence. Takže Morris jako velmi opatrně nadhazuje, že i kdyby asteroid nedopadl na Yucatánský polostrov a nevybyl by dinosaury v té vlně, tak možná bychom tady dneska seděli na tom planetáriu, kdo ví, kolik bychom měli nohou, kdo ví, jestli bychom měli nebo neměli ocasy a kdo ví, jestli bychom měli nebo neměli srst, ale pravděpodobně bychom tady seděli a přemýšleli bychom o sobě, o tom, jak jsme vznikli. Nabízím nevnucuji. Takže pojďme na to. Jo? Tak, takže teďka tady tuhle kapitolu ukončeme a jenom si řekneme, že jako opravdu ty dějiny života na Zemi jsou nesmírně zajímavé. Ať jsme nebo nejsme věřící, ať se hlásíme, nehlásíme k nějakému konkrétnímu náboženství. Tak teďka v téhle fázi přednášky si prostě jenom řekněme naprosto banální pravdu, co je to věda. A tady se díváme na nějaké dvě velmi běžné definice toho, co je věda. A zatím se si je můžeme číst, tak prostě jenom řekněme, že někdy v tom 17. století se udělala jedna velmi zdravá a užitečná věc, že se zavedl do vědy experiment díky Francisi Baconovi a že, když to trochu zjednoduším, podívali jsme se z okna a řekli jsme si, že ten svět venku za oknem je velmi složitý. Svět etiky, svět estetiky, svět umění, sochařství, Shakespeara, kdo ví čeho všechno ještě. A zkusme se tady jako vědci podívat jakýmisi polarizovanými brýlemi, které mě ukážou jenom to, co mě pohne rapičkou přístroje. Zkusme se na chvilku podívat jenom na to, co je, řekněme, měřitelné a vážitelné povahy. Zkusme vyjít ven do té přírody vyzbrojení hodinkami, mikroskopem, dalekohledem, laboratorními vahami a jakými dalšími přístroji. A zkusme zkoumat prostě jenom to, co mě pohne radičkou přístroje. To znamená, škrtněme estetiku, škrtněme veškeré umění, škrtněme náboženství a podobně a začneme zkoumat prostě jenom to, co je z tohoto hmotného světa. To je velmi užitečné. Díky tomuto přístupu tady máme antibiotika a robotickou chirurgii. Jacques Maritain, ten francouzský filozof, říká, že tohle prosím pěkně nedokázala Asie, taky tu jeho myšlenku nabízím, nevnucuji. Říká, že když přijde na lámání chleba, jako je třeba malomocenství, to, co funguje, to jsou ty naše západní antibiotika. A funguje to mnohem líp než veškeré akupunktury, akupresury a léčebné postupy východu. Podobně se spíš zdá, že se vesmír chová podle představ západních astronomů než těch jejich východních kolegů. Z tohoto důvodu.
Protože jsme si prostě řekli, že se budeme zajímat jenom o to, co mi pohne hrafičkou přístroje. Vědcům se někdy vyčítá, že jsou příliš materialističtí, no ale to opravdu jsme, protože nás zajímá materie. Jo, nás prostě opravdu zajímá to, co mě pohne hrafičkou přístroje, ergo to, co mě nezajímá, je to, co mě nepohne hrafičkou přístroje, což není jenom umění a podobně, ale to třeba taky Bůh, duše, nebe, očistec, ďábel, anděle a podobně. Jo? Pokud je Bůh nějaký zoologický druh v prostoru, hmotě a času, tak pak ho jednotným dalekohledem objevím. A pokud ale je Bůh mimo hmotu, prostor a čas, pak k jeho existenci nemohu nic říct. Když se uvádí ten termín metodologický agnosticismus, kdy si věda jako taková v podstatě zakazuje o určitých věcech mluvit, které jsou jako mimo ten její rozsah. Takže věda, která je jako velmi, velmi užitečná. Měřit všechno, říká Galileo Galilei, co měřitelné je, a to, co měřitelné není, tak se pokusit učinit měřitelným. No? Podmínkou úspěchu vědeckého postupu bylo to, že prostě si přestáváme klást určité otázky. A ten Thomas Nagel k tomu říká jako velmi hezky, že máme takové dva typy neznalostí. Ten první typ neznalostí je prostě to, co ještě nevíme ve vědě. Dneska najednou, když zkoumáme lidský genom, tak zjistíme, že tam je obrovská spousta střídím z voleje dlouhých nekodujících RNA, zatím moc nevíme, k čemu slouží, pomalučku to objevujeme, a to jsou prostě neznalosti, na které přicházíme. Ale potom, říká Thomas Nagel, ještě úplně jiný typ neznalostí. Na ty nám ale věda neodpovědí. Třeba proč jsem na světě? Jaký je smysl mého života? Jo? Podobně. Takže teďka cituji Arna Azenbachera, jeho učebnici filozofie původně pro středoškoláky. Spíš se podíváme na to schéma, které uvidíme za chviličku. Francisco Ayala říká jako velmi hezky, že ten metodologický naturalismus přírodních věd, tedy ten zájem o to měřitelné a vážitelné, mě vykolíkuje limity těchto věd, nikoli jejich univerzalitu. No, protože opravdu úzké vědy dají jenom úzké typy odpovědí. Pokud se zajímám o to, co je tedy té měřitelné povahy, tak mě to dá velmi dobré otázky na moje velmi úzké odpovědi. No, toto je schéma Arna Azenbachera, tady ten řez koláči jsou teda vědy. Toto je, myslím si, mnohem zdařilejší schéma moje, které tedy je daleko podrobnější. A říká, že prostě věda je tady toto. No, a tady je různá jako estetika, etika, filozofie a podobně. No, vědecká teorie může být více nebo méně korespondující teda s realitou. Máme tady třeba v Newtonovu teorii gravitace 1687 píše Newton Principia. Ano, každá letěla se přitahují silou, která je přímo uměrná hmotnosti, nepřímo uměrná štaci vzdálenosti. Pak do toho přichází Albert Einstein, 1905 má speciální relativitu, 1915-16 má obecnou relativitu, a ne, že by Newton nějak zdokonalil, ale v podstatě ho vyhodil do povětří, protože řekl, že takhle úplně to není, a ten newtonovský svět byl svět toho velkého akvária, kde byly ty tři osy x, y, z, čtvrtým rozměrem byl čas a úkolem vědy prostě bylo popsat situaci všech předmětů. Einstein říká, že takhle to vůbec není, že hmota, prostor, čas jsou relativní a tak dále, tak jak to známe. Ale ta teorie není ani morálně lepší nebo horší. Ta teorie prostě je. Možná víc nebo méně koresponduje se světem, ve kterém žijeme, ale věda mě třeba nemůže odpovědět na otázku, fyzik mě nemůže odpovědět na otázku, jestli je správný nechávat děti po škole. Jo? Nebo mě nemůže chemik odpovědět na otázku, jestli byla invaze do Iráku dobrá nebo špatná. To jsou prostě otázky, které nepatří do vědy. No, takže úzké vědy dávají jenom úzké odpovědi, ale díky za to, Bohu za to, že tady tu vědu máme. No, takže teďka několik jenom slajdů od různých myslitelů. Je tady Roger Scruton, britský velmi konzervativní filozof, Jonathan Sachs, dále taky britský filozof a mimochodem teda židovský rabín, kteří uvádí několik příkladů. Tady se díváme na ten Rembrandtův pozdní autoportrét a Jonathan Sachs říká, můžete to proměřit, jak chcete, vzdálenosti očí k nosu, pomocí metody C14 můžete zjistit, jak je to starý, a můžete to mistrovské plátno zkoumat ze všech možných vědeckých stran a úhlů, ale proč to plátno považujeme za mistrovské, prostě na to nám ten chemik neodpoví. Prostě na to potřebujeme jako jiný typ vědomostí. Proč je skutečně má tady tu Monalízu, to stejná myšlenka.
John Holt říká krásnou myšlenku, kterou bych tady dovolil si říct. On říká, zkusme si představit, že fyzika, chemie a biologie jsou cosi jako lingvistika. Popisují nám gramatiku jazyka, kterým svět mluví. Zda tady tímto jazykem je nějaká poezie napsaná nebo ne, to ať už řeší filozofie nebo teologie. Možná není žádná poezie, možná tento svět nemá smysl. No, možná je tím napsaný krásný příběh, ale to už ať řeší filozofie nebo teologie. Věda s těmi fyzikálními a vůbec přírodovědnými zákony řeší gramatiku jazyka. Jo? Ale už ne to, co tím jazykem je napsáno. To už je úkol, řekněme, filozofie nebo chcete-li teologie. Ten Jonathan Sacks říká, tak jako lidově, ale je to snadno pochopitelné, říká, že věda se snaží rozšroubovat svět na součástky, aby viděla, jak to funguje, a filozofie a teologie se snaží sešroubovat zpátky, aby viděla, jaký to má smysl. Ještě jinak, věda hledá odpověď na otázku jak, filozofie hledá odpověď na otázku proč. Ludvík Wittgenstein říká něco ve smyslu, že i kdybych znal z paměti všechny chemické vzorce a všechny latinská jména všech trav, těch mých existenciálních úzkostí mě to nezbaví. Prostě pokud se probouzím v noci úzkostí, tak mě úplně nepomůže, že znám latinsky pojmenovat všechny brouky. Jo? Prostě to je úplně jako jiný typ úzkosti nebo jiný rozměr člověka, či jak tady tohle říct. Francisco Ayala uvádí tady ten krásný příklad Guerniky, který možná taky stojí za pozornost. Můžeme se tady podívat na to plátno Pabla Picassa. Kdybychom se na to plátno podívali bez nějakých předběžných znalostí, tak si řekneme, no tak je to zajímavý, je to nějaký kubismus, kde to může celé jako se proměřit a podobně. Na nás to plátno funguje, protože známe kontext. V roce 1937 v rámci občanské války ve Španělsku byla 7000ová nebo vesnička o 7000 obyvatel bombardována. Jednalo se o první masakr civilního obyvatelstva ze vzduchu v dějinách této planety. Asi 1600 a něco lidí naprosto nesmyslně zemřelo. A Pablo Picasso dostal za úkol, aby to nějak zpracoval. A v tom šílenství té manické energie a toho vzteku, že umřeli nevinní, tak Picasso během 2 dní načetl koncept tohoto obrazu, což je tuším 3,5 metru krát, myslím 7,8 nebo kolik 8 metrů to má, a za dalších 10 dní to dokončil. A vznikl jeden z jeho nejslavnějších obrazů, který pochopíme, pokud známe ten kontext. Vidíme tady ty rozbité končetiny, trpí zvířata, trpí lidé, tady matka vleče za sebou novorozené mrtvé dítě zabité, to všechno pod tím nemilosrdným pálícím sluncem. A tohle člověk pochopí teprve, až znám ten kontext, teprve až jako vím, co mi to vlastně chce říct. Takže Francisco Ayala uvádí tady tenhle obraz jako celkem jako zdařilý příklad toho, že věda to celý může proměřit a může zjistit zase, jak je to starý, jaké bylo složení barev a podobně, ale ten smysl toho příběhu, to už jako je mimo dosah vědy. No, věda nám může říct, jakým způsobem byly naše instinkty tvořeny, to, že jsem jako muž agresivní, násilnický a soupeřivý, ale už mě věda neřekne, proč bych měl dneska některé svoje instinkty tlumit a některé podporovat. No, Roger Scruton, který sám je hudební skladatel mimo jiné, tak říká, my velmi dobře známe biochemii zvuku, to tady zase naši středoškoláci určitě znají, tak rozkmitaný tohoto houslisty, vzduchové vlny, ušní bubínek, teďka, že nežijeme ve vodě, tak žijeme v daleko řidším prostředí, tak potřebujeme nějaký zesilovač, malou sinku, stapes, ty 3 kůstky, oválné okénko, okrouhlé okénko, trtina v hlemišti, Corteho orgán, akční potenciál jdou do mozku a dál nevíme. Jo, protože nemáme jako použití pro ten koncept melodie. A když mi řečeno velice kratičká poznámka opět Tomase Nagela, který, já ten problém mysli a mozku jako nechci tady otevírat, protože to je dosti složitý problém na celou přednášku a podobně. V zásadě existují jako 3 názory. První, mozek rovná se mysl. Mind je brain, takže často ateisté to jako zastávají, říkají třeba právě jsem se zamiloval, znamená v mozku probíhají tyto chemické reakce. Jo? Nebo mám radost, že jsem udělal maturitu, v mém mozku probíhají tyto chemické reakce. Druhý nápad, opačný dualismus, mysl není mozek, je to něco úplně jiného a je to třeba ta duše, která je ve mně, tu a tam třeba nějaký ateisté. A uprostřed je názor, který právě zastává sám Tomas Nagel, který říká prostě mysl je něco jiného než je mozek
ale to nutně ještě neznamená, že bych měl přestat být ateistou. Nechme si tady tento názor někde v hlavě. Nagle říká jako velmi hezky, říká, podívejte, ten vesmír je krásně pochopitelný s jednou podmínkou. Nebudete brát v úvahu mysl, která ho zkoumá. No, jinak krásně to funguje. A nesmíte brát v úvahu mysl toho věce, která to zkoumá. A jeho dávný jeden příklad, takový hodně syrový, ale zase pro středoškoláky možná užitečný, co to je teda problém mysli a mozku. Všichni známe chuť čokoládové zmrzliny. Dejme tomu, že já teďka tady lížu kornou čokoládové zmrzliny. Nagle říká, můžete teďka mě udělat trepanaci lebky, můžete se na ten můj mozek podívat, můžete ho klidně i rozříznout a můžete ho klidně i olízat. A ta chuť bude mírně slaná. Tu čokoládovou chuť tam prostě nenajdete. To je cosi jiného. Jo? To je příklad, který je sice syrový trochu, ale jinak teda zřejmě sedí dobře. Takže to jenom takhle necháme. Ideu vědy, tady cituji Freda Taubera, výborného bostonského, mimochodem lékařského etika, lékaře a filozofa, který říká, podívejte, věda nám slouží ke třem důležitým věcem. Za prvé pochopení tohoto světa, ve kterém žijeme. Za druhé k tomu, abychom si vymysleli technologie, jako je třeba dataprojektor nebo podobně, která nám usnadní život. A za třetí věda slouží jako určitý odrazový můstek třeba k tomu, abychom o sobě začali přemýšlet o tom, jaké je naše místo na světě. Což může se sklonit tu k jednomu ateismu, tu k druhému ateismu, tu k nějakému deismu, teismu nebo podobně. To už jsou potom jako další věci. Ale ta věda, myslím si, že tady má ta obrovskou pravdu v tom, že ta současná věda, tady se obracím k středoškolákům, ukazuje fantastickou nesamozřejmost tohoto světa. Středověký člověk to byl jednoduchý. Nad námi byl Bůh, anděle, všechno. Tak dneska najednou vidíme, že ten náš příběh se odehrává na povrchu této malé planety. Kdybychom ji zmenšili na velikost jablka, tak tady ta celá biosféra bude mít menší než ta slupka. 10 km nahoru a Mariánský příkop 11 km. 20 km života na této planetě. Malinko. Co se to tady vlastně stalo s tím, že to sviští někam tím vesmírem, jako to obrovská botanická zahrada, a teď jsme tady někteří přemýšlíme, jaký je smysl našeho příběhu, co tady vlastně děláme, proč jsem zde, no, kam kráčím nebo podobně. Takže k tomu to ovšem mě pomohla velmi věda. To, že více dneska víme o velkém třesku a to, že víme o tom, jak vznikla Země a to víme o tom, že existuje evoluční biologie a můžeme přemýšlet o Gouldovi a Morrisovi a kdo ví čemu. Jo? Takže Roger Scruton říká velmi a velmi geniální, brilantní poznámku, kdy říká, že my si musíme uvědomit, že žijeme nejenom ve světě, který má být vysvětlen, ve smyslu, jak to teda funguje tady, jak funguje evoluce, jak funguje fyzika, jak funguje gravitace a podobně, ale který by měl být jako snad i nějak jako interpretován. Jako kdo jsem, co tady dělám, proč tady jsem a podobně. Tak, věda a víra. Tak, pojďme, musím přece jako přeskakovat tady ty věci. Já se spíš už, protože už je 7 hodin, my jsme začali v kolik? V 6? Aha, měli mít trošičku jako rychlejc se na to podívat. Tak, Roger Scruton říká, že opravdu jako tím mikroskopem ani daleko hledem opravdu jako Boha nalézt nelze. Existuje-li. No, podobně jako nemůžu nějakým skenováním mozku najít svobodu, nebo já, tak podobně pomocí dalekohledu prostě jako nemůžu najít nic nad námi. No, tak pojďme se podívat teda na zase Junga a Jonathana Sachse, který říkají, že věda se zabývá řešením problémů. Tohle nám přináší Thomas Kuhn, který říká, že věda je puzzle solving activity. V podstatě ten svět vnímáme jako tu velkou rubikovou kostku za oknem. No, úkolem vědy je to prostě vyřešit. Proto žádáme o ty granty, abychom prostě vyřešili problémy tohoto světa. Zatímco různá náboženství a filozofie si všímají interpretace tohoto. Jaký to má všechno smysl? Tak jo, Frankla necháme být, ale Frankl má jednu krásnou poznámku. Minulý slide byl o jeho diskuzi s Konradem Lorencem, velmi, velmi zvláštní. A Frankl říká velmi hezky, věda bere to boží dílo, Frankl je věřící žid, pod lupu. Víra ale hledá samotného Boha. Nabízím, nevnucuji. Tak, věda kreslí neutrální obraz světa a prosím, tady tento diapozitiv je jeden z těch důležitějších, kdy prostě jenom připomínám, že v hodinách biologie, když učím biologii, tak bych si měl odpustit věty jako svět má smysl. Svět nemá smysl.
Bůh je, Bůh není. V přírodě existuje účel, v přírodě neexistuje účel. To jsou filozofické věty. No, pokud učím biologii, tak mám učit o promotorech, o TATA boxech, o tom, co to jsou transkripční faktory, co to je RNA polymeráza, ale už bych si měl odpustit nějaké filozofické interpretace tady tohoto. Jo? Tím či oním směrem. Jo? To už jaksi soukromý názor toho přednášejícího a to si můžu dovolit potom takhle v hodinách náboženství nebo třeba v hodinách filozofie, ale určitě ne v hodinách fyziky, chemie a biologie. Takže pozor, pozor na to. Byť se tady tohle dosti často děje. Jo? Ve vesmíru, říká Jonathan Sacks, židovský rabín, není nic, co by nám napovídalo, že univerzum je bezesmyslné. Nepochybně ne. A naopak, samozřejmě. No. Tak jo, Johna Volta necháme stranou, velmi dobrý protestantský teolog. Tak, a teďka ty čtyři vztahy mezi vírou a vědou a pojďme už teda teďka do natěžiště vlastně této přednášky. Na tyto čtyři vztahy to dělí kde kdo, z českých autorů třeba Petr Ondok, John Hogg, třeba mnozí další, Barbour a další. Jiní to dělí na takové ty tři jiné, ale to je celkem jedno, můžeme tady zastávat tady tyhle čtyři názory. Takže stanovisko konfliktu, kdy řekneme, že teda buď má pravdu víra, nebo má pravdu věda. Tady toto je skvělý citát z Francise Cricka, který říká, ještě na jiném místě, říká, podívejte, tak pokud Bible není autoritou v přírodovědných otázkách, měla by být jako autoritou v nějakých jiných otázkách, když ani v těch přírodovědných otázkách Bible není autoritou, měla by být autoritou v jiných otázkách. Ta odpověď není úplně komplikovaná, že? Ono se stačí podívat jenom na, nech tady to je řečeno, na žánr, který, když otevíráte nějakou knihu, tak vždycky je potřeba se podívat na žánr, co mi ten autor chce říct, co mi ten autor nechce říct. No, takže možná k tomu napadnout, že třeba George Orwell napsal knížku, která se jmenuje Farma zvířat, a to je zoologicky naprosto špatně, ta knížka. Všechno, o čem tam ta farma zvířat mluví, tak prostě to je v rozporu s biologií. Myslím, že tam mluví, dělají tam nějaké revoluce, jsou si rovná, rovnější a podobně. Ale já tu knížku pochopím pouze ve chvíli, kdy zjistím, že je to metafora lidské společnosti a obžaloba všech totalitních systémů. Takže úplně klidně bychom mohli s Francisem Crickem říct, tak jestli farma zvířat není autoritou v biologických otázkách, měla by vlastně vůbec být autoritou v jiných otázkách? Odpověď na neštěstí ano. Na neštěstí je Farma zvířat velmi a velmi pravdivou knihou. Že co si podobného bych tak jako řekl o Bibli, musíme si dávat jako velmi dobrý pozor na to, jakým jazykem krátkým ten autor mluví, jaký žánr používá. No, nechci tady moc otevírat otázku první kapitoly knihy Genesis, protože to je opravdu samostatnou přednášku. Jenom připomínám, že o stvoření v šesti dnech nejenom, že protiřečí současnému vědeckému pohledu na svět, ale ono protiřečí taky tehdejšímu vědeckému pohledu na svět. Jo? Pouze v jazyku poezie si můžete dovolit, že při stvoření světa, slunce a měsíc dáte na nebe až čtvrtý den. Logika věcí by teda byla, když jako chci popsat, jak to bylo, deníkový záznam stvoření, no, tak začnu snad jako tím sluncem nebo něco podobně. Jo? Máme tady první tři dny, kdy byl večer, bylo jítro, nikoho to nevzrušuje, byly tady zelené rostliny třetí den a teprve čtvrtý den ten autor nám tam umístí slunce, tak to je proti logice možná určitá známka toho, že možná jako nechtěl popsat toho, jak se to všechno stalo. Když se tím člověk zamyslí, aha, tak člověk vzniká šestý den, takže logicky těch prvních pět dní tam nemohl žádný pozorovatel být. Možná to není deníkový záznam. Jo? Židi, kterým je to úplně jedno a kteří uvažují úplně jiným způsobem, tak jeden z těch krásných židovských výkladů je, že Bůh držel v ruce Tóru a podle toho teda jako maloval ten vesmír, jo? Jako z té kuchařky. Protože jim je jasný, že to je kniha, která chce sdělit filozofickou pravdu, teologickou pravdu. Svět je dobrý, svět je stvořený Bohem a zadáním člověka být obrazem Božím. Tečka. No? Jestli druhy vznikají takhle, nebo si vznikají jinak, to jako opravdu jako Genesis 1 neřeší. A kdo z obou diskutujících stran by tam chtěl najít údaj o tom, že vesmír je starý 13,77 miliard let nebo 6 tisíc let, to tam nenajde. Ani v řádcích, ani mezi řádky. No, když se podíváme na Genesis 1, tak najednou člověk zjistí, že Židům vůbec nebylo známo, že klenba,
kterou si představovali jako nějakou pevnou průhlednou desku, že taková není. Vůbec jim nebylo známo, že Slunce je stejná hvězda jako jiné hvězdy. Vůbec jim nebylo známo, že Měsíc je blíž Zemi než Slunce. A zřejmě židovský Bůh jako necítil potřebu tady tyhle představy nějak opravovat. Tak. James Watson říká, myslím, že bychom tady byli ničem byli. Jsme jenom produkty evoluce, nic dalšího. No. Tak Gráta necháme být a teď se podíváme teda na ten systém Boha mezer. A já už mám dojem, že je to opravdu jako nestihnu úplně, protože tady velmi doporučuji Nikolase Leše, oxfordského filozofa a teologa, jeho tenonkou knížičku Holiness, Speech and Silence. A základní myšlenka tady té knihy je, že Leš říká, podívejte, málo které slovo, on uvádí slovo love, invention a God, bylo v dějinách naplňováno tolika těch různými obsahy, jako právě tady ty tři slova. A Leš v kostce říká, že to slovo God ve starověku znamenalo, že to bylo to, co lidé uctívali. A nebo naopak, to, co lidé uctívali, to byl Bůh. Ale říká, kdyby nějaký ten starověký člověk sem přišel, tedy toho planetária, tak by o mnohých z nás řekl, že mým Bohem jsou peníze, sex, já sám, nebo podobně. A nemyslel by to jako metaforu. To, co lidé uctívají, je Bůh. A Bůh je to, co lidé uctívají. Zatímco v tom 17. století, kdy vzniká věda, najednou přichází úplně nový pohyb a my používáme Boha jako vysvětlující příčinu toho, jak svět existuje. To je strašně důležitá myšlenka. Najednou vzniká ta představa velkého hodináře, nebeského inženýra, velkého mechanika, uctívání, říká Leš, jsme zaměnili za popis, za description. A my, když přemýšlíme o Bohu, tak ho se snažíme definovat, jako Evropani vždycky. Z čeho se to skládá, jaký Bůh je, a teologové teďka se s tím budou. A to jsou velmi důležité úvahy tady toto. Jo? Obecně za to, to řeknu velmi, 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 velmi rychle. My v Evropě, my jsme analytici a skvěle nám jdou analýzy. Středoškoláci mě určitě dají zapravdu, když máte první praktika z botaniky ve druháku. První, co dostanete, je alium cepale, cibule, co bude kuchyňské. Vezmete ty jednotlivé plátky, rozšmelcujete to, zjistíte, aha, oni to jsou vlastně předměné lístky, to si budete zajímavý. Kapnete na to barvičko, a když máte štěstí, tak tam uvidíte mitózu. Další praktiky, vezmete si nějakou třeba kukuřici nebo trávu, ne to, takhle to žiletkou nařezete, podíváte se, cévní svazky tam jsou nějaké. Jo? O rok později k zoologii dostanete nejspíš nějakou včelu zalitou do vosku, zase říznete to. Nebo dostanete žíželu, to nějak obezdušíte, říznete a homonymní segmentace, zajímavé, každý článek je úplně stejný jako ten předchozí a podobně. Tohle nám jde rozříznout a podívat se, jak to vypadá. Ve fyzice to je úplně to samé. Jo? Na tom LHC, Large Hadron Collider, rozpálíme ty částice, necháme se spolu srazit a teď se díváme, co z toho vypadne. Jeden z těch fyziků to říkal velmi vtipně, je to jako kdybyste nevěděli, jak funguje motor auta a nezbylo nic jiného, než to auto rozjet proti zdi, podívat se, co z toho vypadne a z těch součástek rekonstruovat funkci toho motoru. Tohle my umíme výborně. A průšvih je, že my tohle dáváme teda i do biologie. My jsme výborní molekulární biologové, skvělé na desekvenování genomů, jsme výborní analytici a anatomové a jsme hodně mizerní ekologové a řekněme třeba i etologové. A řekněme, že v teologii ten přístup je naprosto děsivý. Protože pokud přistoupíte k Bohu jako k teologickému problému, chcete ho rozříznout a teďka říct si, že je takový nebo jiný, nebo nejvíc spravedlivý, nesmrtelný, nejvíc milosrdný, tak jako to není teologie tady toto. Nebo je to teologie, dobře, ale je to opravdu to description. Snažíme se problém, kterému nerozumí, jak se hří do definic. Židé by nám řekli, že to je v podstatě, že to je skoro rouhání tady toto. Jo? Nechme to tady. Takže pokud jsme z Boha udělali vysvětlující princip toho, jak příroda funguje, tak vzniká ten koncept Boha mezer, kdy v podstatě všechny mezery v našich znalostech prostě zaplácneme slovem Bůh. Pokud nevíme, jak funguje blesk, tak tam prostě řekneme, no tak blesk zesílá Pán Bůh. No a pak něco víme o elektřině, že jeden mrak je plus nabitý, záporně nabitý, vznikne ten blesk a najednou teda nepotřebujeme ideu Boha. A na konci 19. století jsme v podstatě měli za to, že jsou všechny mezery v našich znalostech zaplněny. Že to je hotovo. Že příroda je vyřešena. Říká se ta historka, že Maxi Planckovi říkali učitelé, ať jde dělat biologii. Ve fyzice už se dá jenom paběrkovat. Všechno je vysvětlené. Jo? Všechno je hotovo. Lord Kelvin v roce 1900 při jedné přednášce říkal, ten jediný úkol, který fyziku čeká, je dosypávat další desetinná místa.
Ty hlavní měření jsou hotová. K tomu se nedá nic dodat. Jo? Arthur Conan Doyle píše Sherlocka Holmesa. Na všechno se dá přijít. Možná potřebujete lupu maximálně. Ale všechno se dá vydedukovat. Jo? Stačí se nám podívat, ten svět je ložený. To je Rubiková kostka. S tím se nedá nic dělat. To je hotovo. Jo? A pochopitelně tento svět už na ten nepotřebuje Boha mezer, protože ty mezery jsou zaplněné. To je vyřešené všechno. Jo? Takže Bohu můžeme poděkovat, a protože mezi tím jsme z něho udělali nadpřirozenou bytost někde ve společnosti vodníků a rusalek, no tak jako poděkujeme a shodíme ze stolu pryč. Jo? Protože najednou tohoto Boha už nepotřebujeme. No jenže toto je Bůh západní civilizace, Bůh, kterého jsme si vymysleli jako to vysvětlující příčinu, a toto určitě není Bůh ani židů, ani Bůh křesťanů. Takže na konci tady takovýchhle diskusí se můžeme zhodnout, ano, takovýto Bůh neexistuje. A není to nic nového. Jo? Chesterton potom píše toho svého otce Browna, což jsou taky detektivky. Teda se zbral, taky na všechno přijde, ale často to nám vysvětlí nebo nám poukáže na to, že spousta věcí, které děláme, jsou naprosto iracionální, snové, jsou to okamžitá rozhodnutí, naprosto nevysvětlitelná. V nějaké době se stane vražda, v nějaké zahradě, je tam 6 lidí, je tam ten otec Brown, pak tam nějaký básník a podobně. Stalo se to v noci, ve 3 ráno se zjistí, že ten básník byl v té zahradě, on nemá ale alibi, respektive odmítá odpovědět, co tam dělal, tak ten inspektor mu dá želízka, odvádí si ho, pak se nám zkomplikuje, objeví se motiv, skutečný vrah, básník je osvobozen, odvádí si inspektor toho vraha. A pak se vlastně ve dveřích otočí a ptá se otce Browna, ale co on tam dělal teda v ty 3 hodiny ráno? Proč tam byl ten básník? A otec Brown to odpovídá, protože byl básník. Protože se chtěl třeba podívat, jak vychází slunce. Protože třeba hledal inspiraci. Protože třeba ho napadlo, že je dobrý se procházet v té zahradě. Jinými slovy, ne všechno v našem jednání je racionální. Často tam potom tady tuhle myšlenku rozvine dál v ortodoxii, kde těmi svým paradoxy řekne šílenec. To není člověk, který by pozbyl rozumu. Šílenec je člověk, který pozbyl všeho, kromě rozumu. No, to je velmi vydatný postřeh tady toto. No, pokud to založíme jenom na rozumu, no tak... Dobrý, pojďme. Takže Bůh mezer, a Bůh prostě přestává být potřeba, pokud ty mezery jsou zaplněné. Když se Napoleon ptal Laplaceho, kde v tom vašem systému vzniku sluneční soustavy je místo pro Boha, Laplace odpověděl tou slavnou vědací na první občané, že nebyl pabizován 10. hypotézla. Tuhle hypotézu jsem nikdy nepotřeboval. No? Potom další říkají, že Laplace neodmítl jako ideu Boha, ale spíš jako Boha právě toho hodináře, který by to nějak mu podpořil. Zdeněk Nebar uvádí překrásný příklad, že v jedné době ve francouzské akademii bylo zakázáno učit o meteoritech, protože jako nemůžeme přijmout představu Boha, který by byl takový nešita, že by mu z toho vypadávaly šroubky, jo, z toho velkého hodinového stroje. No a mnozí, kteří odmítali potom Darwina, říkali, no přece jako není možné, že mi pánu Bohu to zvířátko vymřelo. Jo, přece Bůh nemůže být tak šikovný, aby poslal to autíčko na dráhu a potom se mu vybouralo. Jo, aby ti mamuti třeba tady ztroskotali a nebyli víc. Přece takového toho Boha nemůžeme uznat, ergo evoluce nemůže být pravdivá. Tak jenom jako pro legraci. Jo, o tom jsme celkem mluvili tady toto. Dneska ještě docela zajímavý, to připomínám tady přítomným věřícím, že dneska tady máme také mezery, kterým absolutně nerozumíme, a není to jenom problém mysli a mozku, to je určitě taky. Velký třesk třeba. Tady samozřejmě by věřící jako velmi rád řekl, že ty kostky pustil z ruky Bůh, a nebo z nich života na zemi. To jediné, co dneska můžeme říct seriózně ke vzniku života na zemi, je, že nevíme. Opravdu jako absolutně netušíme. Pardon. Jestli to vzniklo někde kolem těch black smokers, kolem těch černých kuřáků, někde 2 kilometry pod hladinou oceánu, což je vlastně jediný ekosystém, který netahá energii ze slunce, ale má svůj vlastní, to své běžný ekosystém, kde žijí často archebakterie, tedy ty metanokoky a takovýhle zvířátka. Jestli to vzniklo někde tam a ten život na povrchu Země je jakousi jenom maličkou větvičkou toho života, to nikdo netuší. Ani netušíme, jestli ten život třeba nevznikl někde jinde. Ovšem pak nám to problém neřeší, ale jenom odsouvá, protože jinde, třeba na Marsu, by ten život musel stejně tak nějak vzniknout, ale víc ještě máte balík problémů, že ten život musíte dopravit na Zem. Zvláštní je, že my jsme
Zvláštní, že neexistujeme, že tady jsme, že myslím si, že by bylo velmi jednoduché dokázat prostě, proč z té hmoty ten život vzniknout nemůže a on tady je. A tady pochopitelně křesťan by hrozně rád řekl, no tak to vidíte, tak tady ten Pán Bůh do toho musel trošičku jako crnknout a třeba tomu nějak jako pomohl. Jak máte tu jednu buňku, pak už to slyští. Jo, pak už to slyští, ale udělat tu buňku, aby to mělo dědičnost, aby to mělo nějaký metabolismus. Wow, jo, jestli teda to RNA svět, no tak dobře, jo, ale to se všechno zdá, že to je daleko komplikovanější, než jsme si mysleli. Takže moc bych se přimlouval za to, abychom podle takzvaného Dickersonova postulátu, který za chvilku uvidíme, napřed vystřídali všechny materialistické možnosti a pak teda dobře, jako v nouzi nejvyšší se teda utekli k nějaké ideji Boha, ale pokud naše neznalosti vysvětlujeme Bohem, to je intelektuální lenost, to není nic jiného. To není nic jiného. Takže kdyby pochopitelně církev Boha, nebo kdyby Bůh Mezer měl nějakou svoji vlastní církev, píše Kenneth Miller, pak pochopitelně by tady ta církev byla ve velkém nepřátelství s vědou, protože pochopitelně každý nový vědecký objev by umenšoval sílu Boha Mezer a v podstatě věda by tady tohoto Boha Mezer dneska vytlačila za dohled Hubbleova teleskopu a pod dohled elektronového mikroskopu, pochopitelně. No? Takže pak by opravdu musel být konflikt mezi vírou a vědou. No? Na adresu nejenom kreacionistů, ale zejména těch zastánců toho hnutí ID, Intelligent Design, je třeba říct, že jsme opravdu ještě nenašli žádný enzym, žádnou horninu, žádnou bakterii s tím nápisem Made in Yahweh. Takže bychom absolutně jako neviděli tady s tím, jak vzniká. Jo? Zastánci hnutí ID, Intelligent Design, shromáždění kolem Discovery Institute někde v Seattle, ve Spojených státech, používají klasickou vědeckou metodologii, používají klasický meteorologický naturalismus, což je jako šlechtí a ctí, a snaží se objevit nějakou strukturu, která by určitě a zaručeně nemohla vzniknout přirozeným výběrem a ten její vznik by byl jako naprosto nevysvětlitelný. Takovou tou klasikou je bakteriální výčinka nebo srážení krve u člověka, když se potom necháme na diskusi, zatím se jim to nezdařilo. Zatím všechny enzymy, všechny geny, všechno, co tady máme v živé přírodě, je nějak myslitelné nebo vysvětlitelné klasickou darwinovskou nebo neodarwinovskou evolucí. Jo? Takže hnutí inteligentního plánu. Tak, jak šel čas, tak věci samozřejmě ztrácejí zájem o tu poslední příčinu, protože na to mají své vlastní fyzikální zákony a teorie, ale tím ztrácejí také zájem o Boha samotného. Takže toto je ještě zajímavý slide. Se říká, že když Newton vymýšlí ty své principia, tak my nejsme schopni domyslet obrovskou velikost toho, na co Newton přišel. Pro Aristotela každá hvězda musela mít svého anděla, který by postrkoval, protože jinak to není možné. A Newton nám představí vesmír, jako opravdu si představit nějaký velký metronom, velký tiše běžící hodinový stroj, který funguje jenom ty fyzikální zákony. Zákon setrvačnosti, zákon gravitace. Najednou nepotřebujeme ty anděly. Pro Newtona to byl obrovský důkaz existence Boha. O jednu generaci později to byl obrovský důkaz neexistence Boha. Se najednou lidi uvědomili, že vlastně ten stroj může fungovat vlastně sám. Že to tak jako tiše běží a už nepotřebujete Boha Mezer, aby do toho nějak občas zasáhl. Francis Crick, jenom který teda říká, to tady, co už tady bylo řečeno, že opravdu dneska s tím života nevíme, ale opakuji, to vůbec neznamená, že bychom si museli pomoci vysvětlujícím Bohem Mezer nebo podobně. Dickersonův postulát, o kterém už jsme mluvili, a dál z Batu a podobně. No a teďka aspoň trošičku o tom Darwinovi, jejda. Aspoň trošičku o tom Darwinovi. 1859 vychází On the Origin of the Species a udělá to tedy velkou debatu. Nakonec to, že jako, já opravdu bych 80 korun za sebe nedal, ale opravdu jako to, že i v roce 2014 jako je zájem o téma věda a víra, o čem si to svědčí. No? Takové ty velké konflikty mezi vírou a vědou byly v podstatě tři. 1633 kauza Galileo Galilei, 1859 Darwin
A dneska je to spíš ten konflikt toho takzvaného scientismu, kdy věda naopak zase proniká do domény, která spíš patří filozofii a teologii a hlásá, že pomocí metrologického naturalismu prostě vysvětlíme všechny problémy člověka, všechny otázky člověka, všechny otázek po smyslu a podobně. Takže zatímco můžeme říct, že třeba na konci 19. století se hádali někteří teologové s některými biology o to, jestli je Země stará 6000 let nebo starší, což je ovšem otázka geologie nebo vědy, určitě ne církve, protože církev prostě nemá k tomu metodologii, k tomu nemá kompetenci, aby zjišťovala, jaký je starý svět. Jo? Tak dneska se zdá, že velmi často je to narušeno zase z té opačné strany. Toto je, jenom to mám tady v tom originálu ve francouzštině, Clemence Roye, feministka, která překládá On the Origin of the Species 3 roky poté do francouzštiny, tak používá strašně silná slova, teď máme přeloženy. Jsou to dvě náboženství, které spolu bojují. Se jsou religion a lid. Dvě náboženství, které spolu bojují. Musíte si vybrat buď jedno nebo druhé, a kdo říká ano, jednomu je zároveň proti druhému. Prostě buď jsem darwinista, nebo jsem věřící. Buď má pravdu Bible, nebo má pravdu Darwin, buď má pravdu evoluce, nebo má pravdu stvoření, buď má pravdu Genesis 1, nebo má pravdu, to už otevřete učebnici evoluční biologie. Takhle si troufám si říct, to i v České republice vnímá celá řada tedy občanů. Jo? Věda kontra víra, buď má pravdu Genesis 1, jo, moc omlouvám, se občas stává, že se někdy v rozhlasce nebo v televizi nebo podobně v novinách, a první otázka pravidelně je, vy jste biolog a kněz, jak to jde dohromady? Proč by to jako nemělo jít dohromady? Nebo, jo, proč vlastně ta otázka je položena? Jo, je položena tady z tohoto důvodu. No, takže zopakujeme, Genesis 1 je poezie, která mi chce říct, že svět má smysl, svět je stvořený jako dobrý, zadání člověka je být obrazem Božím. To mi chce říct Genesis 1 a katolická církev nikdy nebude přikazovat svým členům, jaký mají mít názor na teorii Higgsova bosonu nebo jeho existenci, nikdy vám nebude přikazovat, jaký máte mít názor na teorii relativity nebo na Darwinovu teorii. To je jaksi soukromá věc každého věřícího a kdo by chtěl slučovat současný stav vědy s katolickou církví, tak za 100 let bude muset slučovat znovu, protože věda se vyvíjí a jde dál a nepochybně, tak jako se dneska posmíváme tehdejším představám třeba, co bylo v 17. století, tak nepochybně naši prapravnuci se budou posmívat naší tehdejší fyzice nebo naší tehdejší biologii. To teda naprosto jistě. Takže je tady ten názor víra nebo věda, musíme si vybrat a řekl bych, že to obě strany vede do dosti děsivých konsekvencí. Mnoho věřících to vede k rozchodu s realitou a mnoho biologů to vede k tomu, že odmítají náboženství jako takové. Jo, aniž by teda místo hledání odpovědi byla revidována úvodní otázka. Jo? Toto je Darwinův dosti takový jako zděšený dopis, který píše o tom překladu. Jedna z nejoriginálnějších žen z Evropy, vášnivá deistka, která nenávidí křesťanství, která věří přirozený vývoj, protože vysvětluje celou morálku. Jo, tak to píše s určitou ironií. Koho by zajímalo, jestli byl Darwin věřící, tak pokud čteme všechna Darwinova díla, tak buď si z toho můžete vytáhnout věty, že Darwin byl agnostik, chcete-li, nebo si z toho můžete vytáhnout odstavce, které říkají, že Darwin byl teista. Připomínám, že teologie byla jediná vysoká škola, kterou Darwin úspěšně dokončil. No? Tak. Jo? Tak, takže o tom jsme už tady mluvili. Buď Mojžíš nebo Darwin, píše se někdo Bauer. Jo? Takže pokud se budeme hádat o tom, jak je starý svět, tak jakým způsobem funguje přirozený výběr, tak už to jsou otázky, které patří do domény vědy. K tomuto katolická církev nemá co říct, protože to je mimo moje kompetence. To, proti k čemu naopak katolická církev chce něco říct, je to, pokud bychom z téhle biologické teorie vytahovali nějaké filozofické principy, třeba že svět nemá smysl, nebo že neexistuje Bůh, nebo že jsme nic než killer apes, zabíjící lidoopy, nebo že jsem nahá opice, Desmond Morris, nebo že jsem třetí šimpanz, Jared Diamond a podobně. Tak vůči tomuto se katolická církev celkem nepřekvapivě vymezuje, protože říká to z žádné biologické nebo žádné fyzikální teorie, nemůžeme takto vytáhnout. No? Což asi není tak tohle. Tak nezávislost, trochu lepší. Stephen Jay Gould, nám už známý, má svoji velmi slavnou představu, že se jedná o nepřekrývající se magistéria.
Ať si teologové spekulují o nebi, pekle, andělech, Bohu, duši, očistci a podobně, a nechti vědci spekulují o brucheské břidlici, o papíny, halucigény, anomalokáris a artropodech a molekulární genetice. A teď bychom to mohli říct, teda, kdo patří do těch artropod. Čtyři velké skupiny, trilobitomorfa, trilobiti, chlyceráta, řekněme jako pavoukovci, krustáca, korýši a hexapoda hmyz. No, pevně věřím, že středoškoláci tady tohle ví, protože je prostě jako triviální a tak jenom prostě řekněme, že to tady řečeno. Takže tohle ať dělá věda, ale jako ta stylobí nemá nic společného. Vědět, které čtyři skupiny patří do artropod, jako to opravdu není v doméně teologie. Takže jsou to dva vlaky, které jedou po dvou kolejích. Nikdy se nepotkají. Jeden nemůže zhodit druhý. Jo, jeden nemůže popřít existenci druhého nebo dokázat jeho nesprávnosti, nepřekrývající se magistéria. Tak, dva zcela oddělené světy. No, takhle to ovšem v téměř jistě není, protože máme už tady ten třetí vstup, a to je dialog, z toho jednoho duchového důvodu, že jak teologie, tak třeba biologie se, když v ničem jiném, tak protínají v tom, že třeba přemýšlí o člověku, nebo přemýšlí o tomto vesmíru. Samozřejmě každé z jiného úhlu pohledu, ale tady se teda překrývají dosti silně. No, my na závěr řekneme, že jak třeba teologie, tak umění, malířství třeba, nebo věda se snaží nasvítit problém člověka z jiného úhlu pohledu. Nějak jako jinak. No, takže aspoň v tomhle mají společný zájem. A jistě, že tady se někdy uvádí, že jsou někdy vědecké teorie, které jsou těhotné teologickými závěry. Všichni jste určitě slyšeli o tom antropickém principu a teď o tom, že kdyby třeba proton, jo, váha protonu, to je daný, to je prostě to tak jako je. Jo, my nemůžeme říct, proč to tak je, proč zrovna proton váží tolik, ale prostě takhle váží. A jistě, že kdyby vážil trošku méně nebo trošku víc, nevznikly by molekuly hvězdy a ani my. A takovýhle konstant páci celá řada. Freeman Dyson říkal, jako by vesmír věděl, že přicházíme. A teďka je tohle. Já bych se moc přimlouval za to, abychom i tady použili Dickersonův postulát. A úplně si nemyslím, že by tady tahle zvláštní vyladěnost vesmíru nutně znamenala nějaký důkaz existence Boha. To já úplně nemyslím. Prostě zkoumím ten vesmír takový, jaký je, s těmi všemi podivnostmi, jaké jsou. Dejme to do škatulky, nevíme, je to zvláštní. A samozřejmě můžete si představit, že je spousta vesmírů, jak se někdy říká, v té spoustě vesmírů jsou ty konstanty rozházeny náhodně. A zrovna v tom našem samozřejmě vznikl ten divící se pozorovatel, no v těch jiných by samozřejmě nevznikl, jak tam se nikdo nemůže divit. No? A kdo ví, jak to je. Takže prostě zkoumím ten vesmír takový, jaký je, a myslím si, že musíme být jako trošičku jako opatrní. Jo? Simplická teorie evoluce. Ano, florestý člověk, objevený 2003. Chris Stringer, naprosto skvělý antropolog biologický z Londýna, říká, že by bylo docela zajímavý protologi, že před pár desítkami tisíc let, řekněme jako 100 tisíc let tamu nazad, tady jako běhalo po planetě, Stringer říká, 6 druhů lidí. No, což je docela zajímavé. Poznáme Erectus, moderní sapienti, florecký člověk, neandrtálci, denisovaní, další skupina, jo? Protologi mohlo být docela jako zajímavý, jo? Jak to teda vlastně třeba duší nebo podobně. Takže to jsou prostě věci, které musíme konstatovat, ale to myslím, že to není ani tak. No a teďka teda konečně ta integrace, tak to je myšlenka, která není moje, a to je mistr Eckhart, dominikánský mystik, že 13. století, pak to mnozí další jako různě vylepšovali, kopírovali, kteří v podstatě řeknou, co si velmi inteligentního. Zkusme si představit skutečnost, ovšem tu skutečnost velkým S, kterou je třeba buď člověk, nebo vesmír, nebo podobně. A teď to prostě zkuste nasvítit z těch 3, nebo 4, nebo 5 různých úhlů pohledu. No, určitě jeden z těch úhlů pohledu bude patřit umění. Umění je proces objevování něčeho nového. Umění je proces, který se snaží prostě zjistit něco nového o člověku, nějak to prostě vyjádřit a podtrhnout. A nikoho by ani nenapadlo pořádat konference na téma, jestli má pravdu umění nebo má pravdu věda. Protože každému je jasné, že věda má svoji pravdu. To, že báze DNA jsou ACGT, to opravdu jako žádný teolog jako nevyzkoumá. Tady toto. Jo? To,
to, že v promotoru je TATA Box, tenhle to opravdu jako žádný filozof jako není schopen přijít ani omylem, že tohle, tohle prostě musíme přijít experimentálně, takže ano, věda je, má ten svůj reflektor, objevuje cosi fundamentálního o světě, jak už jsme viděli, úzká věda dá úzký typ odpovědí, ano, metodologie vykolíkuje limity věd, nikolíkuje univerzalitu, takže pak je docela zajímavý další směr, což je třeba to umění, nebo směr, který nazveme filozofie, nebo chcete-li směr, který můžeme nazvat mystika, teologie. No? I ti mystici se snaží objevit něco nového o člověku. Snaží se objevit něco o smyslu života na zemi. No? Jsem byl půl roku v trapistickém klášteru ve Francii v Sefon, a kdybych měl nějak charakterizovat ty mnichy, velmi veselí a spokojení lidé, byl první obrovský překvapení, a to druhé, že kdybych je měl nějak jako popsat, tak v tom nepejorativním slova smyslu to byly fanatici smyslu života. To prostě lidi, kteří jako přemýšleli pořád jako o tom, jaké je to moje místo, proč jsem zde, jaký je můj úkol, jaké je zadání mého života a podobně. Takže v tomhle smyslu klidně třeba knihy Jana od Kříže můžeme chápat jako nějakou cestu vpřed, jako nějaký pokus o prostě uchopení nebo pochopení podstaty člověka. No, takže to je tady ta integrace, kdy vzpomínaný Jonathan Sacks, já už to odvykládám jenom, říká jako velmi, velmi hezky, že to můžou říct i Židé nebo i křesťané, že máme tady ty dvě pravdy. Ta první je ta pravda toho creation, ta pravda toho stvoření. To je všechno to, co zkoumá politologie, sociologie, biologie, fyzika, chemie, obecně to, čemu říkáme science a i ty humanities. Jo? A toto je náš úkol, prostě pochopit svět, ve kterém žijeme a nějak zjistit tady tuhle pravdu, co to je DNA, co to je epigenetická dědičnost a podobně. Potom tady ale Židé řeknou, že ještě máme pravdu, které říkají pravda revelation, což jsou ty posvátné texty, starý zákon pro křesťan, nový zákon pro muslima, třeba Korán, kdy teda se soudí, že tady přece jenom ještě je nějaký jako jiný typ pravdy. Třeba pokud přítomní věří v existenci Boží trojice, tak k tomu zase opravdu ten biolog jako nemá moc co říct. Jo? Když budu chodit po přírodě celý den, to se moc nedozvím Boží trojici. Jo? Ta věda mě k tomuto nepomůže, pokud to existuje, pokud je někdo z přítomných křesťanů, tak řekne ano, tak jako tady, já tady tyhle věci mám z jakéhosi úplně jiného typu pravdy, protože Židé mají dvě slova pro moudrost. První je ta chochma, to, co dělají vědci, a druhá je pochopitelně Tóra. Tóra, to je ta moudrost toho zjevení. Říkají, že když to o sebe škrtne, takže z toho vzniká ta pravda toho redemption. No, že k čemu by mi bylo, kdyby byl jenom vědec, ale neměl tam tu vertikálu, k čemu by mi bylo, kdyby byl jenom nějaký spekulující teolog, absolutně netušil nic o tom, co se děje na této zemi. No, se říká, že pokud jako by měl farář dělat nějaké dobré kázání, říká, že musí číst Respekt a chodit po horách, a řekl bych, že musí vidět, co se děje v umění, a musí aspoň trochu vidět, co se děje ve vědě. Jo? Jinak jako nemám co říct. Jo, protože nežijí nohama na tomto světě. To, opět tady tohle jsou věci, které naprosto nabízím a nevnucuji a jděte si s tím, co chcete. Takže tady máme některé ty umělecké věci. Toto jistě, že není jenom umělecké dílo pro zábavu nebo pro pobavení, ale tím prostě chce tady říct Bernini, co si dosti zásadního ze života Terezie z Avily. No, určitě jako docela zajímavá myšlenka, její nejslavnější věc se jmenuje Hrad vnitru. Poutník prochází sedmi komnatami hradu, v té poslední sedmé se setkává s Bohem. Aha, jenomže ten Hrad vnitru je moje duše. Boha nalézám někde úplně uvnitř sebe. Což je jakási to logická myšlenka, opět nabízím, nevnucuji, ale tohle všechno můžu pochopit, pokud přemýšlím tady o tomhle díle. Už dáme poslední dvě, už si myslím, že trochu přetahuji, tak dáme poslední tady ty dvě sochy a už to upneme. Auguste Rodin, fascinující francouzský sochař, která určitě stojí za to znát, když znát toho myslitele, má dvě skvělé sochy, které si myslím, že stojí za pozornost. Toto je ta jeho velmi málo známá La Panze myšlenka. Tohle sochu je to umělecké dílo. Když člověk vidí, tak si prostě najednou, jako nevím, jestli ta moje interpretace je správná, druhá půlka 19. století, doba je opravdu těhotná těmi darwinovskými diskusemi, když si prostě najednou uvědomí, že tohle je učebnice evoluční biologie.
Jo? Rodin byl známý tím, že když už si myslel, že to funguje, tak, tak od toho šel pryč. Byť to bylo nedokončené, to dílo. Tady vidíme takový ten hrubý cokl, ale možná nám tady chce říct, že to je taková ta, je ta hrubá hmota, taková ta, ta, ta hmota, ta materie té planety Země. A to, co dneska už ví tady naši středoškoláci, před 4,56 miliardami let, toto byla žhavá koule prachu a plynů. 20. září 2014 jsme tady my. Jo? Co se mezi tím s tou hmotou stalo? Kdybychom sledovali dějiny vzniku Země jak ve zrychleném videu, tak po těch 4,56 miliardách z toho vyletí raketa Apollo se podívat, co je novýho na Měsíci. Hmotu začalo zajímat, co se děje jinde. Jo? A nás by zajímalo, co se to vlastně stalo jako s námi. Jo? Jak je možné, že ta hmota najednou vyslovila svoje první slovo. Že ta hmota najednou zatančila první tanec, najednou načmárala cosi na stěnách své jeskyně. Jo? Co se to vlastně tady jako s tím příběhem stalo? A toto je hlava Rodinovy žačky a posléze pravda Milenky, Camille Claudel, sestry toho slavného dramatika a filozofa Paula Claudela. Dramatický román, prudká, vášnivá láska. Potom Rodin ji nechal, vrátil se k ženě, se kterou žil, a ta Camille Claudel to, to padla do těch velmi těžké schizofrenie a umřela všechny v roce 1941, 30 let potom žila v ústavu pro choromyslné. To je jako dosti takový příběh určitě, určitě na, na film. A toto je v podstatě evoluce. No, najednou z té hmoty prostě vzniká dívka, která je citlivá, inteligentní, krásná, přemýšlející a teď si víte všechno, co k tomu člověk může dodat. Co se to vlastně tady, tady stalo? Toto je teda obrázek, kterým už skončíme. To je druhá Rodinova věc, tuším 19, tak asi 17, rok před svojí smrtí. Žena Kentaur, La Kentaures. A vidíme tady zase zvláštní kompozici, to je velmi malá socha tady toto. Vlevo je nějaký ten sokl, strom nebo kdo ví, co to je. A vpravo vidíme toho koně, který má takovou tu hrubou živočišnou sílu, takové ty obrovské svaly, a z toho se prostě rve ta žena pryč. Jo, ta žena jako by se z té zvířecí přirozenosti stala, snažila nějak jako prostě vyrvat, vyrvat pryč. A ano, Herder říká na konci 18. století, že příroda, že jsme propuštěnci přírody. Že jsme propuštěnci přírody, že najednou prostě o sobě přemýšlíme, že najednou se klademe otázky, proč jsme na světě. Max Scheler na začátku 20. století říká, že člověk je vyvázán z okolí. A Immanuel Kant řekne, že příroda není ani tak naše matka, jako spíš ta naše stepmother, ta poloviční matka, macecha, chcete-li. Samozřejmě potřeba se ptát, kdo je teda ten druhý rodič, jo? Že najednou člověk se jako tahá z toho těla toho zvířete, ale sám už nějak o sobě přemýšlí a přemýšlí o tom, jaké je jeho místo, místo na Zemi. Já bych tady navrhoval tu v tuhle chvíli zakončit, a pokud by byly eventuální nějaké otázky, tak já už nic nevím, už jsem řekl, že už nevím, tak bychom mohli se pokusit na to nějak zareagovat, třeba říct část přednášky znovu nebo podobně. Tak jo.